Já jsem taky jako s tím bojovala. Ne, že bych jako měla problém s tím dát se na první místo, ale byly období a situace v životě, kdy to tak bylo, třeba jako v 6 nedělí nebo jako po porodu, tak jsem jako sama řešila to, jak to teda mám dělat. A co pro mě jako funguje vždycky v takovýchhle situacích a možná by mohlo zafungovat i tady, ale jako nabízím to jenom jako řešení, jako jednu z cest, tak je to jako definovat si, co je to pro vás, to slovo sobecká. Co to jako je? Co to znamená, že jste sobecká? Jo, jaký tomu vy přidáváte? Prostě co dělá podle vás sobecký člověk? Jo, když byste měla popsat, kdo je podle vás sobec, tak jak ho popíšete? Protože já, když jsem si tohle takhle rozebrala, tak pro mě je sobec úplně někdo jiný. Jo? Pro mě je sobec člověk, který jde na úkor druhých, který jde přes mrtvoly, který prosazuje egoisticky sám sebe. A jako děláte tyhle věci v momentě, kdy si věnujete 10 minut jako péče o sebe každý den a prostě berete to tak, že je to prostě něco, co vám dělá dobře a čím vlastně dobíjíte baterky. Já jsem tohle řešila právě hodně, když se mi narodil syn a říkala jsem si, já vůbec nemám jako na sebe čas. A pak jsem zjistila, že když jsem si ho vůbec nedělala, tak jsem byla úplně jako vydeptaná. Byla jsem na tom tak, že jsem měla pocit, že se mi ten svět jako otočil a pak jsem si říkala, teď já nemám na sebe ani 10 minut. Jo. A zase to rozvíjelo takovou jako spirálu do negativna. Takže podle mě jako dovolit si dát sama sebe na první místo není úplně tak easy, jak se to jako napíše, ale začala bych tím jako definováním si a napsáním si, fakt jako napsáním si na papír, co mi to dělá za emoce, proč si to myslím, že jsem jako sobec, jak se to projeví na venek, jak to poznají ti ostatní, jak pozná můj muž to, že já dám sebe na první místo, v čem on bude mít újmu, to, že počká 10 minut na večeři, třeba, jo, teď to nechci zlehčovat, ale v čem bude mít jako tu újmu. Tak se na to podívat jako takhle a potom na sebe netlačit a zkoušet to jako pomaličku. Zkoušet to prostě vědomě, pomaličku, takže si řeknu, dobře, tak učím se to a je v pořádku, že prostě mi to nepůjde každý den. A říct si třeba, tak v koupelně teďkom si dám vědomě 5 minut navíc. A je na mě, co v té koupelně budu dělat. Jo? Já se přiznám, že třeba mám jako chvilky, kdy se v koupelně zavřu, mám svých jako 10 minut v koupelně a vezmu si tam knížku a 5 minut čtu knížku. Jo? Prostě říct si, že 5 minut v koupelně každý den navíc. 5 minut nikoho nezabije. Ani děti, ani manžela, ani nikoho. Prostě to je prostě tak malý časový úsek, ale pro vás může být tak nesmírně cenný, že když si řeknete, teď mám svých 5 minut. A i kdyby to bylo jenom to, že si sednete na vanu a budete tam sedět a budete si říkat, aha, a co mám teď dělat? Tak je to čas, který je prostě věnovaný vám, a třeba najednou zjistíte, že ono se vlastně v okolí ve vaší domácnosti vůbec nic jako nezbláznilo, tak si najednou dovolíte 10 minut a potom se dostanete na nějaký čas, který pro vás bude optimální. On to nemusí být jako hodina denně. Tam prostě 10-15 minut stačí. A nemusí to být ani v kuse, stačí to prostě jako 5 minut ráno, 5 minut večer a vědomě si dopřávat prostě ten čas. A tímhle bych jako začala. A ono se to potom jako bude vám ukazovat, ta cesta. Jo? Není to o tom, že teď musíte prostě jako od základu změnit svůj život a najednou být, ha, teď jsem tady já a prostě všichni ostatní za mnou. Ale prostě takhle postupně by to třeba zafungovat mohlo v tom, jako jak si to dovolit. Protože ve finále zjistíte, že vás to dobije, těch 5 minut, 10 minut, fakt se budete cítit líp, budete mít pocit, že jste pro sebe něco udělala a nebude to jenom pocit, protože vy ve finále nebudete sedět na té vaně, vy něco pro sebe uděláte, byť by to mělo být to, že si namasírujete ruce. A to okolí to jako nepozná. A naopak budou potom rádi, když z té koupelny vylezete a budete se smát, protože oni budou mít jako lepší náladu, než když budete prostě úplně jako vyhysterčená, že ani na sebe nemáte 5 minut. Takže to je jako taková nějaká moje zkušenost a nabídka řešení třeba, jak by to mohlo zafungovat.